Chanovi. Jackie Chan je nejznámější ikona bojových umění v dnešní době. Kdo by neznal tohohle mistra bojového umění, herce a třeba zpěváka nebo třeba i takového producenta. Dneska si jdeme 20 faktů o Jackie Chanovi, tak se pohodlně usaďte a pojďme na to. Celé jméno Jackieho Chana je Cheng Kang Sheng a narodil se 7. dubna 1954 v Hongkongu. Když byl Jackie Chan malej, tak furt něco dělal, furt tamhle lezl, furt tamhle utíkal, proto od rodičů dostal přezdívku Dělová koule. Jackie Chan svoji hereckou kariéru začal, když začal věnovat kaskadérství, ale ještě předtím, než se stal kaskadérem, tak ještě pracoval ve stavbách, kde potkal kamaráda, který se jmenoval Jack. A všichni mu začali říkat, že to je malej Jack, ze kterého vznikla přezdívka Jackie a potom spojil jednu část své jména a to Chan, takže Jackie Chan. Jackie Chan dokonce má svůj vlastní animovaný seriál, jmenuje se Jackie Chan Adventure. Jackie Chan hrál ve 2 filmů, kde hrál Bruce Lee, například Drak přichází, kde hraje malou roli, tak malou, že byste ho ani nepoznali. Ještě se vrátíme k tomu Bruceovi Lee, že Jackie Chan a Bruce Lee byli opravdu velký kamarádi a jednou, když Jackie Chan šel na bowling, tam si ho všiml Bruce Lee, on šel za ním, zahráli si společně, popovídali si a o 10 dní Bruce Lee zemřel. Pro ty, co neví, tak Jackie Chan dokonce dabuje jednu postavičku z animovaného seriálu Kung Fu Panda, a to opičáka. Jackie Chan původně mohl i málem zemřít, když totiž hrál ve filmu Božská relikvie, tak když dělal kaskadérský kousek, tak se mu to nepovedlo a šel do nemocnice, že mu praskla lebka. Naštěstí přežil. Jackieho Chana dokonce nechce platit žádná pojišťovna, protože když dělá kaskadéra, tak si zlomil všechny kosti v těle, kromě ty v uchu. Dokonce Jackie Chan umí takovou speciální schopnost, kterou on sám vynaleznul, že on přerazil 12 betonových plát, kde ještě a tou pěstí, kterou ty betony prorazil, tak měl ještě v té pěsti sírový vejce a jak ty betony přerazil, tak to vajíčko ani neprasklo. Jackie Chan se dokonce potkal se Sylvestrem Stallonem a jsou opravdu velký kamarádi. Setkali se, protože Stalloneho matka je velkou fanenkou Jackieho právě. Pokud byste chtěli fakta i o Stalloneho alias Rockyho, tak klidně mi to napište do komentářů. Jackie Chan dokonce kvůli filmu umí hodně dobytových jazyků. Kromě toho, že umí kantonskou čínštinu a zároveň i angličtinu, umí taky německy, tajsky, korejsky a španělsky. Jackie Chan se dostal i do světa Pokémonů a je tam jeden Pokémon, který je odkaz právě že na něho. Jmenuje se Hitmonchan. Jackie Chan dokonce je pejskař a má 2 zlaté retrievery. Jeden se jmenuje JJ a druhý Joe. Jackie Chan nikdy nechce hrát záporáckou roli, protože chce být vzorem pro mladé lidi. Jackie Chan je jeden z nejbohatších lidí na celém světě. Jeho majetek je odhadován na 520 milionů dolarů. Jackie Chan ve filmu Skip Trace zpívá známou písničku od Adele a to je Rolling in the Deep. Jackie Chan dokonce vlastní firmu na prodávání elektrických segwayů. Když Jackie Chan natočil desítky a desítky filmů, tak nikdy nebyl nominovaný na Oscara. Ale v roce 2017 dostal od filmové akademii čestného Oscara. Jackie Chan si dokonce své kaskadérské kostky dělá sám. Dokonce i pod titulkových scénách jsou vidět i nepovedené scény. Takže to by bylo všechno, doufám, že se vám líbilo video, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček. Já se s váma loučím a čau.